Kapitola 7, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Proč musím prohlížet cvičení číslo 1? No uvidíme. Tak to zatím zavřu a dočíst. Ola lepí. A já už vím proč. Protože mi tady chybí číselné údaje, které v prvním cvičení můžu vyhledat. Takže zpátky do prvního cvičení a jdeme hledat. Emma, Ela, Ola. Ola, ta mě zajímá. Takže Ola lepí. A tady dvě kolečka a pět hvězdiček. Takže ola lepí dvě kolečka, pět hvězdíček. Emma, Pamatujete si někdo, kolik Emma? Pokud ano, je to skvěle, ale já si to nepamatuju, já se radši podívám. Emma hned na prvním řádku. Nula koleček, žádné kolečko a sedm hvězdíček. Výborně. Takže jdeme psát. Nula koleček, sedm hvězdiček. Pepa lepí. Pepa, nevím. Pepa. Emma, Ela, Ola. Pepa lepí. Takže tři kolečka a čtyři hvězdičky. To si musím pamatovat. Tři kolečka, čtyři hvězdičky. Tak, poslední v prvním sloupečku. Ela lepí. Ela, tak to už si nepamatuju vůbec. Ela, tady na druhém řádku. Ela lepí. Jedno kolečko a šest hvězdíček. Tak, dopíši. Jedno kolečko, šest hvězdíček. Ukázali jsme si celý první sloupeček, ten druhý, to dokážete sami. Vím, že umíte číst s porozuměním a že dokážete přesně vyhledávat ty údaje, které do nedokončených věd patří. Tak, hodně štěstí.